Velkou skupinou onemocnění, kde se pozitivně uplatňují aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii, jsou onemocnění oblasti dutiny ústní, nosohltanu, sinusu a oblasti čelisti jako takovému. To znamená záněty parodontu, bolesti zubů, záněty středního ucha, záněty dutin a rýma. Zánět parodontitida, je chronické zánětlivé onemocnění vazivého a kostěného závěsného aparátu zubu. Pokud se neléčí, tak postupně dochází k ústupu dásny, odhalování zubních krčků, k posunům, uvolňování zubu a k jejich ztrátě. Prvním nejčastějším projevem je otok, zarudnutí dásní, krvácivost dásny a podobně, případně zápach z úst. Základem léčby je dokonalá ústní hygiena a odborná stomatologická péče. Součástí celkové péče může být i aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie, která může doplňovat tuto cílenou stomatologickou péči. Uplatní se hlavně protizánětlivý efekt, protiotokový hojivý efekt, vazodilatační, dochází k zmenšování sklerotizačních a destrukčních změn v kostní tkáni a k zachování zubů. Bolesti zubů patří mezi velice časté onemocnění a potíže, které jsou způsobeny poškozením zubů, zubním kazem, odlomením kousku zubu a podobně, poruchami skloviny, postižením nervu zubního, zánětem alebo postižením měkkých tkání kolem zubu. Bolest se může z místa poškození šířit do dalších oblastí hlavy a vždycky je důležitá prvotní stomatologická odborná péče a ošetření. Nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii Biomag používáme v akutní fázi jako doplnění celkové analgetické léčby a po ošetření ještě k urychlení vstřebávání otoku zánětu a k podpoře hojení. Neaplikujeme pouze při krvácejícím lůžku po extrakci. Jinak je magnetoterapie výborně využitelná, hlavně jako protibolestivá léčba a dohojovací regenerační péče. Nachlazení, rýma, katary horní se zdýchacích jsou po celém světě nejčastější příčinou infekčních nemocí a často vedou k druhotným závažným komplikacím. U dětí například ke zánětům středu uší a podobně. Ucpaním Evstachové trubice při viróze se omezuje drenáž středouší a virová infekce indukuje zánětlivé procesy uvnitř středouší a případně na to nasedá další bakteriální superinfekce. Aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie Biomag využíváme od začátku vzniku potíží, hlavně k uvolnění neprůchodnosti Evstachové trubice pro otok sliznic. Při nutnosti cílené ORL léčby při zánětech nosohltanu a dutin aplikujeme magnetoterapii co nejdříve spolu s ostatní léčbou, včetně léčby antibiotické. Magnetoterapie působí protiotokově, stimuluje hojení, zlepšuje efekt antibiotické léčby, výrazným způsobem se podílí na doléčování a rekonvalescenci po prodělání akutní fáze onemocnění. U alergického podílu, u alergické rýmy vede aplikace ke snížení vodnaté sekrece a uvolnění a zlepšení celkového klinického stavu. Aplikujeme lokálně na oblast dutin, na oblast krku, většinou pomocí selenoidu nebo diskového aplikátoru.